Dobře, dobrý den, já jsem doktor Břetislav Ferdinand a vítám vás tady u nás v naší psychiatrické léčebně. Dobrý den, já jsem Lojza z Ostravy a už se tady těším na tu novou práci. Tak, co to je za blázni tuto? Představte mi je. Tohle je Karel. Prožil si 3roční závislost na všemožných drogách. Radši si na něj dávejte trochu pozor. Tohle je Bruno. Má mentální poruchu zvanou řvavost. Stále tu jen řve a pobíhá s tou svou rolničkou. Radši si na něj dávejte pozor, je velmi nebezpečný. Tohle je Lojza. Má mentální poruchu zvanou Doppelrheim. Stále musí šeptat slovo Doppelrheim. Dávej si pozor, aby si s ním neskončil nikde o samotě, protože dokáže hodně hnusně ublížit. Tenhle je ze všech asi úplně nejhorší. Nikdo vlastně neví jeho pravé jméno. Nechává se říkat Sušenka LP a... Tak jo, čau lidi, já vítám vás u dalšího videa, já se jmenuji Sušenka LP, vítám vás u dalšího vlogu. Do včerejší soutěže se nikdo nezapojil, což je velice smůla. Pokud se chcete soutěžit o můj dobrý merch, tak musíte napsat do komentářů slovo Alois a sledujte mě na Instagramu. Jmenuje se tam ještě tady s klukama, se jmenujeme Hoši z léčebny. A pokud chcete prank na naše opatrovatele a doktory, dejte 10 000 lajků, uděláme prank vyřazení všech elektrických světel, aby nic neviděli. Pane, nemůžeme najít André. Cože? André? Pane bože, André, promiň, musím spěchat. Hej, a co s ním jde? Sakra. Co vlastně sakra dělají? Kámo, nemáš nějaký drogy? Žádný drogy, odtáhni ty trosku. Tak co tady teď ty vyblázni? Hrajeme takovou málo známou hru, je známá jenom v pár zemích světa. Jmenuje se Člověče nezlob se, s mými kamarády Alenkou a Panáčkem. Ty hajzle, můj koks! Počkej, Alenka mi chce něco říct. Byl to Andrej! Tyhle, tady jsou šahají ty doktory. Hej, já vám řeknu vtip, jo? Letí 2 stíhačky a druhá nestíhá. Lidé. A troš. Andrej! Blbec se udrogoval. Dámy a pánové, to je nečekané. Našel jsem mrtvolu v neopuštěném blázinci. Pro pokračování této nové série dejte like. To si fakt už ze mě děláte ale srandu. Co to je? To je ten kokain, ne? Doppelrheim. 3. Dobrý, Matruš, jasně, že jo. Takže doufám, že se vám líbilo. A jestli ano, dejte tak, jestli ne, tamhle jsou dveře. No a čau, já jdu dělat tenhle Matruš.